Opět bodře a žoviálně jsme tady. Dneska budeme mluvit o takové docela zajímavé věci. Já jsem si všimnul, že začalo být módou, že se dělají takové různé pořady, semináře, kurzy, sjezdy, slety, setkání lidí, kde jim někdo vysvětluje, jak je možné dosáhnout v životě štěstí, nebo jak je možné dosáhnout v životě úspěchu, a to i finančního úspěchu a vůbec úspěchu v partnerství a tak dále. Znáš nějaký návod na to, jak dosáhnout v životě? Spousta, hlaste se, www.argoniko. Správně, ano. Jediná proveditelná cesta je www.argoniko. No, já si myslím, jako, že v životě to chodí takovým způsobem, že některé věci jsou dané. Jo, samozřejmě někdo se narodí na určitém místě, má určitou genovou výbavu, má určitou inteligenci, určité nadání. Prostě jako ta genetická výbava se jako nedá nějak jako opravit, se třít, nebo prostě, jo, proto já taky nevěřím na žádnou výchovu nebo převýchovu, jo, když je někdo se narodí jako sériový vrah, tak je sériový vrah, jo, když se někdo narodí jako matka Tereza, tak se celý život chová jako matka Tereza, to se jako výchovou nějak změnit nedá. Bylo to dokázané, jo, jako mnohokrát se dělali takový ty hokusy pokusy na dvojčatech, že jako když byla jednovaječná dvojčata, tak tam obyčejně mají jako stejnou genetickou výbavu, takže se potom jako hned po narození rozdělila. Jedno bylo vychovávané v intelektuální rodině, druhé bylo vychovávané v rodině mafiánské. No a potom, když se sešli po 20 letech, tak byli úplně stejný, měli stejné záliby, stejné představy o životě, stejné představy o štěstí, jo, zrovna tak, jako co se týče takového toho podílu, jako jestli byl hodnej ten člověk nebo špatnej, tak podle jakýchkoliv měřítek, tak byli úplně stejný, jo, prostě ta výchova na nich nezanechala žádné stopy, co se týká změny charakteru. Samozřejmě jako měli určité jiné zkušenosti, protože ten, když byl vychovávaný u grázlů, že, tak se naučil třeba otevírat zámky anebo rychle někoho zabít. Jo. Ale jako takový ten základní postoj k životu, a dá se říct jako ke smrti a tak dále, tak měli jako úplně stejný. Jo, to znamená, že já si právě jako říkám, co by mě mohl někdo naučit, jako v nějakém kurzu, jako jak dosáhnout štěstí anebo jak dosáhnout spokojenosti, protože když je někdo inteligentní do určité míry, no tak jako těžko bude zastávat třeba funkci nějakou, jako že by dělal třeba učitele nebo někoho takového jako vzdělávací element, jako těm, co mají o mnoho vyšší inteligenci, to je jako špatný, že jo. Dokonce člověk, který má jako hodně vysokou inteligenci, může odhadnout inteligenci toho, který má nižší, jo, ale těžko může člověk, který má nižší inteligenci, odhadnout inteligenci toho, koho, kdo by se vlastně jako ohodnotil výš, jo. Už ti dělali testy inteligence IQ někdy? Ne. Ne? Takže jako nevíš, o co ne. Že no, usláš, jako, ve škole jsme něco dělali, no, ale jako to jsou na základce. Jako, no, tak usláš nevím, takový jestli test, jo, a tak tam jako máš nějaký jednoduchý otázky, nebo nějaký obrázek, máš to nakreslit třeba, ne, jo. Stranově obráceně. A to jo. Ten, co se rozdává ve škole, je teda úplně takovej ten nějaký, že se dá podle něj vycházet. No, tady je vlastně jako jsou takový testy inteligence, Na internetu si nedělal? Ne. Takže máš hodně vysokou inteligenci, protože tam se inteligence pozná podle toho, že když to člověk jako vyplní, tak na konci, aby si odeslala nějakou SMSku a potom za 70 korun jako dostaneš, jako že máš IQ třeba 68 nebo tak, jo. Takže tam se prokáže vysoký IQ, když to člověk v ten moment utne a jde od toho. Takže jako potom máš IQ nad 80. Pokud to vyplníš a pošleš SMSku, tak máš IQ pod 60. Já jsem ve škole právě měla hodně vysoký IQ, proto se ptám, jestli ty testy takhle jako jsou to věrohodný. No tak jako jsou jako různé testy, jako tak samozřejmě jako věrohodné. Co je to věrohodné? Já si myslím, že určitý test může ohodnotit určitou skupinu lidí, jako, kde se dá ohodnotit poměrná schopnost těch lidí udělat ten test.
No, to znamená, že když budou třeba, já nevím, závody automobilů, tam nasednou různí lidé, jo, tak prostě ten, kdo zvítězí, tak asi umí nejlíp řídit auto a měl v tu chvíli nejlepší kondici, přálo mu štěstí. A měl štěstí, no. Jo, měl to, jo, ale jako nedá se říct, že je inteligentnější. No, čili... no a taky každý má inteligenci v něčem jiným. Třeba jsem si všimla, že hodně třeba lidi, co vynikali v matice u nás, tak pak byli, nebo vlastně v čemkoliv, ale hlavně třeba v té matice nebo v těch IT technologiích, tak byli pak jakoby divný třeba normálně na sociální komunikaci, že jsme si z nich třeba dělali srandu, že, ale vlastně i kamarádka třeba, co byla hodně, hodně, hodně chytrá na dějepis, jako mega, že všechno znala, tak ta taky jakoby byla taková dětinská jinak, jo, nebo třeba sbírala samolepky a podobně, no a toho kamera, ale jinak se chová v pohodě, ale třeba z toho kamaráda, který byl vyloženě vynikající na matematiku. Jsme si všichni dělali srandu, jako jinak teda, já tolik ne, já jsem s ním kamarádila jako jediná, ale jinak se s něj právě všichni dělali srandu, jako takže... Já jsem si jako, že se nedá jako nějakým testem, kde člověk něco vyplní, nějaké rubriky, jako ohodnotit něco jiného, než schopnost vyplňovat test jako a něco tam psát do těch rubrik, jo? Protože jako když bych chtěl třeba poznat, jak je kdo dobrý třeba v pouličním boji, jo? No tak na to mě nepomůže žádný test, jako takového člověka jako musíme vyslat do nočních ulic a pozorovat, že ho dostane přes držku, nedostane, jo? Ale jako přesně to samé se vlastně jedná v tom takzvaném tom obrazně řečeno boji s osudem, jo? Že to může být člověk, jako, který dokáže nádherně vyplňovat testy, jo, a dostane se jako osudově prostě do nějaké situace, kde mu tam nějaká banda zvrhlíků vnutí třeba předražený hrnec, jo, a on se jako nedokáže bránit. Jo, takže to, tam se vlastně jako hodnotí potom v tom testu něco jiného. Čili já si myslím, že jako to, do života je důležitá ta základní genetická výbava, to, jak je člověk jako schopný vůbec vnímat a vidět realitu. A potom je velmi důležité zamyslet se právě na tu otázku, která s tímto souvisí, co umím dobře, co umím nejlíp, proč bych měl být užitečný ostatním, jo, a proč bych měl být pro ostatní nějakým způsobem takový, že jako žádaný nebo sympatický, nebo jako proč by mě chtěli jako vůbec jako do svého středu přijmout. Jo, a něco z těch vlastností by bylo dobrý potom samozřejmě pěstovat, jo, protože jako pokud bude mít člověk třeba talent na jazyky, tak je jasný, že když se naučí perfektně třeba 5-6 jazyků, tak má velkou pravděpodobnost, že se uživí někde třeba v jazykové škole, nebo jako průvodce, nebo jako překladatel, nebo tak, jo. Pokud by ty jazyky neuměl, no tak se asi na tato místa nedostane. No. A když bude někdo jako bezvadný klavírista, no tak se asi uživí, nebo někde najde práci, jako prostě, že bude hrát na klavír, nebo prostě bude mít tyhle ty vyšší vlastně jako šance někde takhle vyniknout. Jo, ale jako i když si ten člověk potom řekne, tak jako mám tyhle ty vlastnosti, tohle to umím nejlíp, tohle to můžu nabídnout, tohle to ovládám, takže bych se s tím mohl ocitnout klidně třeba v knize Guinnessových rekordů. Jo, tak potom tam záleží ještě na jedné jediné věci a to je... Štěstí. Štěstí, přesně tak. Jo, vlastně jako když se podíváte na životy jakéhokoliv slavného člověka nebo životy jakýchkoliv slavných lidí, tak vždycky v jejich životě rozhodl jeden den, kdy měli na něco štěstí, kde v ten den, v ten správný čas byli na správném místě a tam se potkali s někým, kdo jim buď pomohl, nebo je někam dohodil, nebo takhle. Jo, protože jako těžko, i když se naučíte jevištní mluvu, jo, divadelní vystupování, budete chytrý až na půdu, jo, tak půjdete do televize a tam řeknete, že chcete mít vlastní televizní show a myslím, že se člověk takhle neprokecá, nepropracuje ani za první vrátnici. No. Pokud bude mít to štěstí, jo, a bude někde třeba hrát amatérský divadlo nebo někde zkoušet něco, nebo já nevím, se pohrne furt někam do společnosti, kam budou chodit herci, tak je možné, že si ho tam někdo všimne, přes někoho se zase dostane až za tu první vrátnici v televizi, jo, tam si opět ho musí někdo všimnout, jo, čili vlastně, když se podíváme na všechny takový ty lidi, jako jak začínali v té televizi Nova, jo, kteří tam potom jako byli jako moderátoři, jo, tak každý z nich měl kliku, vlastně, že zrovna v tu dobu
Oni potřebovali ty moderátory, oni měli odpovídající věk, odpovídající vzdělání, jako dokázali něco povědět před tou kamerou, no a ocitli se nakonec ve studiu, takže jako začali být známější a slavnější, jo, protože jako dnes je jediná možnost, jak vlastně jako trošku jít nahoru s tou slávou, televize. Nemyslím jako mít doma televizi, jako člověk se musí ocitnout na ty obrazovce z druhé strany, jo, jako zevnitř. No a potom, myslím, nebrání vůbec nic, jako to už fakt jako člověk musí být obzvláště tupý a nevýrazný, aby jako z tohohle toho nedokázal udělat kariéru. No takže jako když budou tyhle ty předpoklady, plus jako trocha toho vlastně té snahy, jako něco se naučit, k čemu jsou předpoklady, a trošinku jako to štěstí takhle nahánět, tak si myslím, že jako člověk udělá pro svý takzvaný to osudový štěstí asi maximum. No, no a většinou pomáhá také vysoké sebevědomí a ostré lokty. A jakoby charisma, no, ale no, charisma plyne z toho sebevědomí. Máš pravdu, sebevědomí. Jo. Ale udělejte si takový test, jo, jako třeba znáte někoho známýho, jako je slavný, jo, tak si ho představte, že by najednou všichni na něho zapomněli, vy byste ho vlastně vzali z toho prostředí, kde je slavný, známý, přenesli byste ho někam jinam a teď byste ho vrátili do té samé situace, jako třeba v dnešní době, jako, a nikdo by ho neznal. On by jako všechno věděl a znal by to, co věděl, že jo? Tak jestli by se opět dokázal uchytit, no, tak já nevím, jako u mnoha televizních moderátorů, kteří jsou dnes úspěšní, si nedovedu představit, jo? Jako kdyby na ně jako všichni zapomněli, abyste je vlastně takhle jako pročištěné opět hodili do ringu, takže by se jako za tu vrátnici dostali. No, ale akorát jako, no, v českém showbiznise se to jako by dětí, že jako to je štěstí, že se narodil jako něčí syn, dcera. Jo, tam, ale nebo tam máš teda kontakty, nebo že jsi něčí jakoby kamarád, bratr, no, sestra, milenec, milenka, partner, partnerka, no, manžel, manželka, takže no, jakoby v tomhle smyslu to štěstí, jo, že jo. Jo, protože ale to vlastně tak, že když někdo umí něco, co je opravdu jako taky vzácný, nebo se to dá těžko napodobit, jako třeba dejme tomu rychlo žongler v cirkuse, jo, tak jako kdyby člověk jako popadl na chvilku ho jako vyndal z toho prostředí, kde je, dal by ho do podobného prostředí, kde by ho nikdo neznal, no tak mu opět stačí, jako si chytne ty kuželky, nebo co začne rychle žonglovat, jo, ostatní začnou čumět a řeknou, ježiš mre, ty vole, kde ses to naučil, to je paráda, no a večer už může vystupovat a zase bude mít angažmá. Jenomže o tomhle jako celebrity úplně nejsou. Ne? No tak jako celebrity to je právě o tom štěstí, no takže zase jako jít jako cestou vyloženě celebrit, jako čekat pouze na to štěstí, jo, čili jako neumět nic, jo, a chtít za to ranec, jo, jak se taky zpívá v jedný, nebo rapuje v jedný písničce. Nedělat nic a mít za to. Nebo nedělat nic a mít za to ranec. To celebrity kolikrát musí, že obcházet ty akce, prostě spát se někam, jako obvolávat, udržovat kontakty. No, ale to je prostě ten desátý tarotový princip kolo štěstí, že je v tomhle tom jako hrozně důležitý. No. A právě tudíž si myslím, že jako všechny ty semináře, které by vám jako měly dopomoct jako k tomu, jak jako nastoupit tu šťastnou cestu životem, tam jako si myslím, že vůbec nepomůže třeba nějaká zvýšená míra sebevědomí. Jo, já znám jako hodně lidí, co mají jako hodně vysoký sebevědomí, neznamenají nic a podle mýho odhadu ani v budoucnosti nebudou absolutně nic znamenat. To ne, no, ale když máš malý sebevědomí, tak se ti fakt nikdo nevšimne. To když se máš čekat velký nikdy sebevědomí, tak tě spíš se vyhodí z nějakého podniku, protože tam budeš rušit ty ostatní, co mají taky vysoký sebevědomí, ale už budou mít to místo. Jak se pracovala v české televizi, tak tam fakt kolikrát byly lidi, kteří vůbec nic nedělali, nic neuměli, ale uměli si otevřít držku a hubu, pusu. A ti, co byli výš, tak jako by na to slyšeli? Že no, si to uměli to obhájit prostě? Jo, ale jako zeptejme se, jako jsou tam ještě dnes? Já myslím, že jako by jo. Že no, je tam dnes třeba ta tvoje hlavní šéfová? No to už ne. To už tam není, no. A to si myslím, že jako měla dost ostrý. No to jo, no. Hm. Jo, byla i poměrně známá, no a co je teď, jak pod mostem, nebo na prasátu. Jako něco tam dělá, ale už rozhodně ne šéfu, tak to je pravda. No, takže jako ono je vždycky jako
prostě to štěstí, opět se k tomu vracím, že to jako musíš mít. No, tam opravdu nepomůže jako sebe větší sebevědomí, nebo jako kolikrát ti nepomůže, ani když tam máš někoho známého, příbuzného nebo tak. Jo. Ale může být ten den D, kdy to jako pomůže k tomu, protože hodně lidí, co znám, že jo, tak prostě měli ten šťastný den, kdy dostali v televizi možnost mít třeba svůj vlastní pořad, svůj vlastní show. No a teď je ta otázka, jestli si ten člověk tu show jako udržel, jo, jestli se jako na tom svém místě udržel, protože po druhý už by to nikdy nedostal, jako vzhledem třeba k tomu, jak vypadá, jak se vyjadřuje, jaký má charakterové vlastnosti, jo, takže jako tím očistným testem by asi neprošel ho vrátit zpátky, tak ho tam vyženou hned prostě od té vrátnice. Jo, ale jako, když je chytrý, když je inteligentní, tak si to jako dokáže tu svoji pozici prostě nějakým způsobem budovat, zapustit tam kořínky, jo, a už se jako nenechá tak snadno vyhodit, což je jako důležitý. A pak když už má jméno, tak ho vezmu jako jinde, že jo, protože to jméno třeba pak prodává. Tak jo, ono je hodně důležitý, vlastně pokud se vyskytne v životě cokoliv, čemu se říká třeba sláva, jo, nebo známost, nebo tak, tak jako do té slávy investovat, jo, a to se vyplatí hodně, protože to je lepší než investice do zlata, nebo investice do čehokoliv jiného. Jo, protože jako pořád s tebou jako se slavnou osobností, jo, nebo slavnou osobou, jako budou zacházet lépe, než když jako řeknou, kdo to vlastně je, já ho neznám, že jo. Čili ta investice do té slávy je jako hodně důležitá. Takže doufám, že jste si z toho něco zapamatovali, pokud jste si to nezapamatovali, pusťte si to ještě jednou a snažte se co nejvíce si z této krátké lekce, která byla naprosto zdarma, zapamatovat. Takže ahoj! Ahoj!